Vítejte u tří úderů paličkou. Proč jste bojkotovali natáčení tří úderů paličkou? No, nezlobte se na mě, ale ten herec je prostě moc bílej na to, aby hrál soudce paličku. Barvu kůže sice nezměníte, a i když ano, pořád hrozí, že vás začnou mít neradi kvůli něčemu jinému. Každopádně i ty nevhodně bílé s nevhodně černým humorem jistě zajímá, koho si naklepeme v dnešní epizodě. Manželé Babišovi, Radka Vondráčka a britský obchodní řetězec Asda. Vztah Andreje a Moniky Babišových začal po roce a půl od svatby trošku skřípat. Manželé se proto rozhodli přihlásit se do osvědčeného projektu a výsledek na sebe nenechal dlouho čekat. Monika, 44 let, dvě děti. Melanie, 48 let, jedno dítě. Zvládne Monika temperament výbušného Donalda a pomůže mu, aby jeho manželství bylo great again? Dokáže trpělivá Melanie vysvětlit svému náhradnímu manželovi Andrejovi, že za všechno nemůže Kalousek a zbaví ho jeho závislosti na dotacích? Slibně rozehraná výměna nicméně skončila katastrofou. Dítě nevařila! Cože? Jsem vařila kaše! Veslína! Napadlo vás někdy v práci jen tak si vyskočit na stůl a začít zpívat? Jsou zaměstnání, kde to tak úplně nevadí, no a pak jsou to zaměstnání, kde to není úplně vhodné. Třeba když jste předsedou poslanecké sněmovny. Radek Vondráček vyhodnotil, že bez písničky rozhodně líp nebude, a tak svou serenádu zaspíval přímo z řečnického pultíku. Opozice sice Vondráčka kritizuje, ale nová hudební hvězda už plánuje velké turné. Tak mu gratulujeme a přejeme mu, ať mu ta jeho hudební kariéra vychází víc než ta politická. Což ale není tak těžké. Britský obchodní řetězec Asda přišel s netradiční nabídkou. Sice nic nezlevnili, ale za to jeden z produktů zcela stáhli z prodeje. V regálech Asda už tak nenaleznete nože, protože jsou prý moc nebezpečné. My si ale myslíme, že každý muž má mít nůž, a tak jsme se tuto díru na trhu rozhodli zalepit. Máme tady nože pro všechny typy útoků, ať už chcete někoho pobodat nebo pořezat. Ostrá čepel pro někde kůží jako máslem. To je konečně jednou skutečná špičková reklamní akce.